Milý bratře Františku, my, sestry a bratři z České republiky, ti píšeme tento dopis, protože máme velké obavy o směřování zdejší katolické církve. Představuješ pro nás otevřenou a solidární církev, proto se na tebe obracíme jako na bratra v Kristu. Pražský arcibiskup kardinál Dominik Duka dne 26. dubna 2018 oslaví 75. narozeniny a tudíž podle církevního práva rezignuje na svou funkci arcibiskupa pražského. Rádi bychom tě požádali, abys jeho rezignaci přijal a mandát již neprodlužoval. Dovol, ať ti předložíme své důvody. Pozorujeme, že za dobu Dominikova působení došlo k výraznému zblížení trůnu a oltáře. Vzpomeňme na národní pouť ve Staré Boleslavi v září 2011, kam biskup Dominik pozval tehdejšího prezidenta Václava Klause. Ten během slavnostní mše svaté pronesl svůj neoliberální proslov. V listopadu 2015 Dominik Duka sloužil mši za prezidenta Miloše Zemana v místě jeho letní rezidence. A to jen pár dní poté, co Zeman vystoupil na jednom pódiu s tehdejším lídrem českého xenofobního hnutí Martinem Konvičkou. Příklon biskupa Dominika k nacionalismu a ke krajní pravici pak lze vidět nejen v jeho nekritické podpoře islamofobního prezidenta Miloše Zemana, ale také v jednoznačném odmítnutí solidarity s uprchlíky na svatováclavské pouti v září 2017. A nebo v blahopřejném dopise zaslaném předsedovi fašizující strany SPD Tomio Okamurovi. Tomu mimo jiné napsal, že je spojuje obava o bezpečnost naší země, což v současném protiimigrantském diskurzu znamená, že mají stejně odmítavý postoj k lidem na útěku. Mezi biskupovi nejbližší spolupracovníky patří Milan Badal, který po útoku na francouzský kostel ztotožnil islám s islamismem. Bratr Dominik se rád prezentuje jako člověk, který dokázal vyjednat tzv. Církevní restituce. Jedná se o navrácení církevního majetku, který byl znárodněn socialistickým režimem. Zákon o majetkovém vyrovnání s církvemi prošel parlamentem až na podruhé velmi těsnou většinou. Prosazení zákona došlo navzdory nesouhlasu většiny společnosti, již církev nebyla schopná restituce vysvětlit a obhájit. To ovlivnilo pokles důvěryhodnosti církve, kterou lidé vnímají jako hamižnou. Ještě v březnu 2012 církvím v Česku udůvěřovalo, stejně jako v předešlých letech, 30% lidí. V září 2012 důvěra v církve klesla o 10%. Slovo restituce znamená navrácení něčeho do původního stavu. Je však žádoucí vracet se k podobě církve v období před druhým vatikánským koncilem, církvi, která byla mocenskou institucí, silnou hierarchickou strukturou, významným vlastníkem půdy a miliardového bohatství? Neměli bychom spíše usilovat o restituci daleko radikálnější? O restituci, která by slovu církev navrátila původní význam společenství a bratrské a sesterské pospolitosti? Dominik Duka si to evidentně nemyslí. Rád používá okázalé insignie moci, jezdí v honosném kočáře a předvádí se před objektivy fotoaparátů ve společnosti bohatých a mocných. Jak jsme zmínili, Dominik Duka pěstuje intenzivní vztahy s představiteli státu. Menší zájem už však projevuje směrem dovnitř církve. Svědčí o tom třeba diecézní kněží v čísle časopisu Salve s názvem Obavy v církvi. Jeden z kněží vypovídá například: naši biskupové a generální vikáři komunikují prakticky jen mezi sebou, eventuálně jen se svými generačními vrstevníky. Střední a nejmladší kněžská generace, jež je vlastním nárazníkovým pásmem v kontaktu se sekulárním světem, je degradována pouze na ceremoniální složku, jež se stává jediným měřítkem úspěšnosti. To chcete vy, ale... Kněží nejsou jedinou skupinou věřících, na kterou dopadá nezájem hierarchie.
Dominik Duka se podílel na knize 11 kardinálů o manželství a rodině, zaujímající velmi striktní stanovisko ohledně pastorace rozvedených a znovu sezdaných katolíků. Nedávno také upřel pastorační péči komunitě LGBTQ katolíků v pražské diecézi. Biskup Dominik na naši kritiku a opakované výtky v duchu correctio fraterna buď nereagoval, anebo naši iniciativu označil za výbuch jednostranných vášní nebo protestantské či levicové výstřelky. Proto se nyní, milý bratře Františku, obracíme na tebe s prosbou, abys při volbě nového pražského arcibiskupa vzal v úvahu naše obavy o dalším směřování církve. Doufáme, že kongregace pro biskupy vybere takového nástupce bratra Dominika, který by se nebál například opustit honosný arcibiskupský palác, který sídlí v těsné blízkosti Pražského hradu a tedy přímo svádí ke zbližování trůnu a oltáře a odstěhoval se mezi normální pracující lidi. A tak by naplnil tvoji výzvu, buďte pastýři svůní po ovcích. Netoužíme jen po personální výměně a uspíšení jmenování nového pražského arcibiskupa po dukově rezignaci, ale po revoluci lásky a něžnosti, která by z církevní hierarchické struktury znovu vytvořila živoucí a láskyplné společenství bratří a sester, pospolitost, která je vždy ochotna pomoci těm nejslabším, zraněným lidem na okraji i celému stvoření. Děkujeme ti, že jsi živoucím důkazem toho, že evangelium lásky a milosrdenství rezonuje katolickou církví napříč všemi kontinenty i patry. S láskou k matce církvi a pozdravem chvála tomu, který zahrnuje svojí něhou všechno, co existuje.